Hele, Bule, už jede kamera, neměl bys. Jede, no tak vymysli nějaký intro. Já vždycky sem přijdu hodinu a půl po tobě, ty si tady zatím maluješ na obličeji, abys byla krásná a máš spoustu času na to vymyslet jako nějaký, jako věc z punch, musí být punchline, chápeš? Ale já vždycky, když něco vymyslím, tak mi to schodíš ze stolu, tak ty taky můžeš, když jedeš sem, tak můžeš něco vymyslet, ne? Ne. Počkej, proč ne? Protože já potom, já mluvím víc než ty, takže bys potřeba to. No protože tě nejde nikdy zastavit. Ty jsi hroznej, ty jsi jak kafemlinek. A já tady chudák sedím a pak můžu jenom mávat maximálně, že jo? Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dneska vyrazíme na vesnici, ovládneme Arrakis a konečně si pořádně zastřílíme. Zdravíme vás, hráči a hráčky, u dalšího dílu Replay. Dnes si rozbijem ústa ve Street Fighteru, dáme si DLCčku do Resident Evilu, muťák v kotku a přijde řeč taky na Dunu. Jak jdeme na novinky? Diablo Immortal stačil za 5 měsíců od svého vydání vyluxovat z kreditek hráčů přes 300 milionů dolarů. Skoro polovina přitom Blizzardu přitekla z Číny, ze které pochází i okolo 19% všech hráčů. Může se pak ještě někdo vůbec divit, že Overwatch 2 to zkouší taky? Fortnite dostal po 5 letech tutoriál. Konečně tak máte možnost dostat alespoň nějakou průpravu, než vás Epic pošle na jatka. A to se vyplatí. I když, pokud už dávno nehrajete, tak nejspíš asi nevyplatí. Time is running out. Vývojáři God of War Ragnarok si jako jeden z cílů stanovili trumfnout svými vedlejšími úkoly ty z třetího zaklínače. Prý to sami považovali za nemožné, ale my myslíme, že se jim to povedlo na jedničku. Recenzi na tuhle božskou hru najdete na našem YouTube kanále. Aktuální recenze, témata, exkluzivní obsah, pravidelné soutěže o skvělé ceny a denně aktualizovaný web. Sledujte Replay v pondělí večer nebo v sobotu dopoledne na Prima Cool. www.replaytv.cz. Hrajte s námi! Sinners vybojovali vůbec ten nejtěžší ze 3 titulů ve 3 letech. Ve skupině Tipsport Mečer CSGO zaváhali a v pátek už byli jedinou mapu od vyřazení z turnaje. Nakonec ale prošli až do finále, kde otočili náročnou sérii proti Esubě a pozvedli cennou trofej a šek na 1 milion korun. Triumfem se liberecká organizace zapsala do historie jako první zlatým hattrickem z Mčer v CSGO. Nejlepším hráčem turnaje se stal Jindřich Zetko Chyba. Pohádkový příběh korejských DRX na letošním mistrovství světa v League of Legends skončil vítězně. Skupina hráčů, které většina expertů a fanoušků typovala nakonec, již v základní skupině, nakonec došla až do úspěšného finále. Hořkou pilulku porážky museli spolknout Faker a jeho T1. Na druhé straně Deft se konečně dočkal svého vysněného světového triumfu. Oblíbená fotbalová pecka od EA Sports se konečně vrátila v plné parádě na LAN turnaj Mečer. V Brně, kde se hrálo o 40 000 korun, byl nakonec nejlepší Dominik Seron Čermák, reprezentující pražskou Spartu a organizaci Enterprise, a odnesl si 25 000 korun. Ve finále porazil Michala Mrky Mrkose v drezu Sampy. Třetí místo získal po výhře nad Mariem, Marioso 99 Gumbrštem, plzeňský Matador, Lukáš T9 Lucky Power. Seron vítězí ve finále proti Mrkymu a stává se vítězem první zastávky Hyundai Mčer FIFA Brno. Green flag. Sezóna Mercedes-Benz Virtual GP má za sebou velké finále na japonské Suzuce. O šampionovi už sice bylo rozhodnuto, ale ostatní stále měli o co bojovat. Úvodní zatáčky se obešly bez kolizí, ale k nehodě přeci jen došlo.
Svou derniéru v šampionátu si vůbec neužil Oldřich Štěpanovský. Jezdec týmu Puma narazil do bariéry a musel odstoupit hned v úvodním kole. Po chvíli začal svou rychlost ukazovat Martin Kadlečík. Závodník v barvách Entropiku, který posledně v Long Beach získal své první vítězství, si troufalým manévrem poradil s Davidem Přádou z ERT a posunul se na čtvrtou příčku. Měnilo se pozadí i na čele, kde otěže převzal právě nový šampion Lukáš Přáda. I tak se ale vedoucí trojice, Přáda, Podstata a Martin Štefanko z Esetu, držela v těsné blízkosti u sebe. Mezitím se do problémů dostalo Carvágo Petra Hermocha. Ten ztratil kontrolu nad vozem a jen tak takto ubrzdil Miroslav Svoboda z Pumy. Oba se propadli hned o několik pozic dozadu. O pozadí rozhodovali až poslední zastávky. Lukáš Přáda nasadil měkkou směs a dokázal Podstatovi i Štefankovi ujet. Tuto dvojici naopak překvapil Kadlečík z Entropiku, který se z boxů zčista jasna vynořil přímo u nich a zapojil se do souboje o druhé místo. Mezi Štefankem a Podstatou šlo o souboj o celkové druhé místo v šampionátu. Celá situace skončila kolizí v poslední zatáčce. Toho využil právě Kadlečík, který oba předjel a dokončil závod jako druhý. Štefanko s poškozeným vozem protěl cílovou čáru jako třetí a Podstata až na čtvrté příčce. Jednoznačné vítězství získal Lukáš Přáda z ERT, který tak perfektním způsobem završil mistrovskou sezónu. Jedna sezóna sice končí, ale další už se chystá. V tuto chvíli jsou otevřeny registrace do kvalifikace pro sezónu 2023. Více informací najdete na webu virtualgp.cz. Blizzard bude rozdávat v rámci propagace nového WoWka mounta na Twitchi přes dropy, ale jde o mounta z karetní hry, který se prodával i za $3000. Sběratelé samozřejmě zuří. No to chápu, protože ne, já kdybych něco... Ale to už se stalo několikrát, to už taky bylo tenkrát od Blizzardu dokonce, že taky dávali nějakýho mounta, který... to bylo s tou, to byl Spectral mount, to byl Spectral ten Tiger. V Číně to dostávali za nějaký roční předplatný nebo něco takového. Ale pak i padal v nějakém dungu přece, ne? Ne, ten nikdy nepadal. Nebo v raidu, ne. On byl v TCGčku, což byla ještě před Hearthstonem, tak byla jakoby karetní hra, jakoby na motivy WoWka nebo Warcraftu. A byl tam, že jo, tam byl, já nevím, třeba tucet prostě zásných jako karet, který dávali goodies digitální do WoWka. Což byl pet, že jo, nějaká slepice, ten Spectral. A ten Spectral Tiger byl jakoby to nejcennější, co bylo. On je teda pěkně kursky, jako hnusnej, jo. Ale, no teď počkej, ale... okem moderního hráče je hnusný, ale tehdy? No, to je jedno. No, ale oni ho dávali právě, myslím, že v rámci Číny nebo Ázie nějakým, tak ho dávali, mám pocit, že za roční jako předplatný. A to bylo jako taky docela jako halo, drama. Jakože upřímně, já kdybych si něco jako zasloužila jako hráč a měla to jako svůj vlastní třeba achievement nebo tak, tak asi by mě tohleto hrozně naštvalo. No. Teď dost, no tak si to představ, tak někdo přijde a prostě se to koupí. Na něco, na co ty jsi se musel třeba nadřít. Jakože takhle, asi bych nebyla bych z toho až tak úplně hotová, ale jako asi by mě to trochu podělal. Každodenní báze, že jo, všude po světě, no. Tak... Ano, mě to taky většinou vždycky rozhodí, že jo. Fandové pomožděnin se příští rok dočkají 6. Street Fightera. A my už díky Betě víme, jakým směrem se tahle legendární bojovka bude ubírat. A buďme upřímní, trochu jiným, moderním. To nám došlo hned v úvodu jediného režimu, kterým provází svérázná principál. Asi. Po vytvoření vlastní postavy, která může být vychrtlým důchodcem, ale i bůčkem v nejlepších letech, se otevřel sociální prostor Battle Hub, soustředující komunitní eventy a především PvP souboje. Jak zjistíte v nastavení, bitky jsou sice v jádru stejné, ale díky nabíjení speciálních pohybů do nich kecá i taktika. Při hledání zubů jsme obdivovali studiový AI engine, který dá vyniknout jak animacím, tak pohybům a barevným efektům. Ty jsou teď v kurzu, takže hra občas připomíná pouliční karneval. Ale zaujala. A tak jsme zvědaví, jak bude vypadat zbytek průvodu, což zjistíme příští rok.
Resident Evil Village dostává vánoční DLCčko s názvem Winter Suspension. Co to mele? Jaký vánoční DLCčko? Tady mám Winter, ne? Bylo jako, pro Vánoce jako, a expansion je jako rozšíření, ne? Pro boha vůle, ne, to jsou Wintersovi, to je v tomto případě myšlen jako příjmení, ale rozhodně ne, jakože zima, jako ne. Vánoce a tak. To škoda, to bych si dal možná. Vánoční DLCčku. Ty jsi asi moc nehrál Resident Evil. Ale já jsem, jako nejsem odkojený Residentem, no. Já, tam je nějaký to NPCčko, Winters se jmenuje, že jo? NPCčko, Winters, NPCčko. Jo, jasně. Ale či budu už mlčet, protože bych se asi úplně jako zdegradoval. Prosím vás, vážení diváci, neposlouchejte ho, běžte se podívat na tu recenzi a ty se vzdělej, prosím tě, protože já s tebou jinak odmítám spolupracovat. Uplynulo 15 let. Pryč jsou ty doby, kdy Rose měla jen obří hlavu a přidělávala všem starosti. Vyrostla totiž v rebelku s jasným názorem na věc a rozhodla se pověsit řemeslo na hřebík. Resident Evil Village Winter's Expansion nás opět zavede do starých známých, ale poněkud změněných lokací. Třeba hra Dimitrescu. Poznáváme ho, ale vlastně ne. Místo nádherných dcer původní obyvatelky zde sídlí jiný, o mnoho méně charismatický typ nepřátel. Ti mají po čertech neprůstupné kolize, díky kterým se stává plýtvání nábojů denním chlebem. Ale kde selžou náboje, nastoupí naše nová schopnost omráčit nepřítele moldem a rychle proběhnout do místa, kam za námi nikdo nemůže. A dech můžete popadnout při řešení jedné z klasických Resident Evil hádanek s obrazy. Tohle patří sem a tohle zase tamhle. Hrou vás provází i známé postavy z minulého dílu, které jsou ovlivněny Mega Might Seedem. A tak od některých pomoc nečekejte. To vám spíš hodí do cesty boss fight. Tak teda díky. Ty jsou tu trochu krkolomné, neoriginální a celkově jen tak na okrasu. A těm citlivějším z vás možná ukápne i nějaká ta slzička. It's a promise. I'll always be there for you, no matter what. I'll be there. Nám ne, my přece nejsme žádná másla. Rozšíření Winter's Expansion je bohužel velmi krátké. Na druhou stranu se snaží nabídnout okořeněný klasický gameplay, představuje nové výzvy, pošle vám strážného anděla. A to nejdůležitější? Rozvine a doplní příběh z Village a samozřejmě připomene, že pokud máte nepřátelé za patama, není na škodu mít nadpřirozené schopnosti. Jestli to stojí za vytažení kreditky, už je jen na vás. Who are you? My guardian angel? K vyzkoušení jsme tentokrát dostali přenosný reproduktor Party Boy 2 100 W od Niceboye. Balení obsahuje nejen slušivý reproduktor, ale rovnou také propojovací kabel k hudebnímu nástroji a mikrofon. Tento oh boy reproduktor vydrží bez napájení hrát něco kolem 18 hodin. Záleží si, jak moc velkým okruhem náhodných posluchačů se budete chtít o svou muziku podělit. Nabíjet se dá každopádně i přes USB z powerbanky, takže vám žádnou party určitě neskazí. Má všechna připojení, která si dokážete představit. Bluetooth, auxin, USB nebo dokonce microSD kartu. Hned na první pohled jsme mu chtěli vytknout horní ovládání, které je v tmavší místnosti špatně vidět. Ale to je nejspíš daň za to, že je reproduktor vodotěsný. Zajímavostí je, že pokud chcete ozvučit opravdu velký prostor, můžete je zapojit do série. Reprák je samozřejmě podsvícený a hraje velmi dobře. Jen moc nezapínejte ten bass boost, to už je opravdu moc přebasováno a začínají se klepat stěny. Příběh vyprávěný hitchcockovským stylem je jízda, která postupně nabírá na rychlosti, vystoupá na vrchol a pak se střemhlav řítí do hlubin lidské mysli. Doufáme, že netrpíte závratěmi. První, co vás cvrnkne do nosu po spuštění Vertiga, je netradiční vizuální zpracování. Hi. Hi? Nemyslíme prostředí.
to je skutečně krásné. Máme na mysli spíš velmi specifický vzhled postav, který nemusí každému sedět. Mimika se občas pokouší o realističnost, bohužel v mnoha momentech těžce naráží na limity hry. Ale jen tak mezi námi, tuhle hru kvůli grafice určitě hrát nebudete. I know how you feel, kid. Alfred Hitchcock Vertigo vám nabídne hned od začátku strhující příběh obestřený záhadou, pečlivě ukrytou pod vytěsněnými vzpomínkami malého kluka v mužském těle. A ještě k tomu s krví na rukách. Abyste se dopátrali pravdy, budete potřebovat pomoc od odborníka na lidskou mysl. A pleasure meeting you, Ed. I'm Dr. Lomas. Doctor in what exactly? Doctor? Protože při hlubokých traumatech ani to nemusí být dost. Dostává se na řadu herní mechanika hypnózy. Ta je ve hře představena velmi přesvědčivým způsobem a odkryje propletení zdánlivě nedůležitých postav. Ty příběh rozdělují jako pucle. Samotné vám nic moc neřeknou. Složte je dohromady a voilà! Samuel! Are you there? It's me! Sheriff Reyes! To vše je zabaleno do role interaktivního filmu, u kterého zavaříte mozkové závity. Hra vám navíc dává možnost voleb, které sice nezvrátí celý příběh, rozhodně ale potěší a namotivují k dalšímu hraní. Ed Miller? What an idiot. Yeah, sounds about right. Jo a nejlepší postava z celé hry má 4 nohy. Alfred Hitchcock Vertigo má pečlivě promyšlený příběh do detailu, od kterého jsme se nemohli odtrhnout. O to smutnější je absence české lokalizace. Na druhou stranu, angličtina zde není příliš obtížná. Místy překvapila míra bloudění v hypnoze, kdy nebyl úplně jasný cíl. Sečteno podtrženo, tohle je hra, kterou by si nadšenci interaktivních filmů neměli nechat ujít. My car. Jenny! Dneska tady máme deskovku, která je mému srdci nejmilejší, a to je Duna. A já bych moc rád se dozvěděl, jak se to hraje, protože to je věc, co bych si možná mohl koupit. Tady přinesu dneska Dunu, hru o dobývání a diplomaci. V podstatě ta hra je postavená na základě 20-25 let staré Duny, která ještě v loňském roce vyšla jako bez licence, nějaká poslední jako verze, a potom vlastně to studio, které za tou hrou je, se rozhodlo, že využije teda filmovou licenci a tu hru podstatně jako zjednodušilo, aby byla co nejpřístupnější, a prostě na ní napláceli obrázky z filmu a máme tady prostě tady tu Dunu, hru o dobývání a diplomaci. Hra se hraje poměrně jednoduše, v podstatě odehrává se na mapě, která je planeta Arrakis. Konečně to tady už konečně. Jako opravovat. Arrakis. A hraje se na maximálně 5 kol, přičemž v prvním a druhém kole nikdo nemůže vyhrát, potom už můžete ta hra třeba ve třetím kole ukončit, a odehrává se během několika fází. Cílem hry je držet vlastně na té mapě 3 pevnosti. Jo, je tady třeba síč Tabr a tak dále, jich tady několik. Mm-hmm. A pokud někdo na konci třetího kola už drží 3 pevnosti, tak automaticky vyhrává hru. Pokud se to nestane do 5. kola, tak na konci 5. kola dostanou hráči 5 vítězných bodů za každou pevnost, co v tu chvíli drží, mm-hmm, plus potom body za koření, které nahromadili během té hry. Co je hodně zajímavý, tak je, že každá ta frakce, která tady je, jsou tady 4, tak se hraje úplně jinak. Každá má vlastně úplně jiné nějaké speciální schopnosti, takže právě třeba ty Harkonnené hrou na ty zrádce v těch bitvách, Fremeni ty zadarmo nasazují jednotky, ale vždycky jenom do polární lísty, a tradeové ty mají možnost před začátkem bitvy se zeptat na jednu z těch 4 věcí, to znamená, jako kolik posíláš do bitvy jednotek, jaký ho máš v letele, jakou hraješ útočnou nebo obranou kartu, že zjistí jednu z těch informací a s tím můžou pracovat. A Imperium, to vlastně, když si hráči nakupují karty z tržiště, tak normálně se platí do banku, ale pokud je ve hře Imperium, tak se platí tomu Imperium, takže ono poměrně rychle dostává zdroje a pak jednoduše již posílá jednotky do bitvy. To by byl můj favorit. A ještě používá hlas a může říct třeba tak, a ty v téhle bitvě zahraj projektilovou zbraň. Takže ví, že pokud ji mám, tak ji musím zahrát, a ví, že se efektivně může tomu bránit, nepřijde o velitele. No a co se týče nějakého věkového omezení, tak je tady nějaký? Asi někdo, kdo už je schopný nějak taktizovat. No, hádám. Tak samozřejmě taktizovat, přičíst si, co dělají ty karty, správně to vyhodnotit. Jo, já si myslím, že 8-9 let, že už by to mohli jako zvládnout zkušenější dítka.
Duna, hra o dobývání a diplomacii, je perfektní ukázkou hry s licencí, která neurazí zkušené hráče a zároveň fanoušky nalákané na značku neodradí složitými pravidly. Dobývání si tu užijete do sytosti. Jen je trochu škoda, že se při zjednodušování někam vytratila ta diplomacie, což je trochu nefér, když na ní název hry tak láká. Tady máme konečně Call of Duty, na který jsem se strašně těšila a je to hrozně super hra a měli byste si ji zahrát. Hele, ne, takhle ne, to nezavoláme radši třeba Mazimu, to by to třeba, že jsem se dal jako Proč? Mazi, kotko, to je docela jako... Prosím tě, nepotřebujeme Maziho ne. Na jeden blbej vstup. Aha, jo, jasně. Zvládnem. My jsme trafíce, že jo, kotku, jako hrajem po nocích celou dobu, že jo. Samozřejmě, že jo. 15 let, že jo, všichni nás takhle jako s tím jako mají spojený. No, každopádně ten multiplayer minimálně jako rozhodně stojí za vyzkoušení, že jo, Bule? Jasně, určitě je to lepší, jak ten single, co byl minulý. Jo, to jsem taky četla ve scénáři, tohleto. Tak mu nezavoláme mu, ne? OK, pojď, mrkněte na Mulťák. Další rok, další kopa peněz pro Activision. Jo a samozřejmě taky zábava pro ty, kteří mu tu kopu peněz, teda možná, až to bude fungovat, dají. Gotcha. Řeč je samozřejmě o nejnovějším dílu série, kvůli které aktuálně vede Sony válku s Microsoftem. Králi všech arkádových FPSek, Call of Duty Modern Warfare 2, která má s původní verzí z roku 2009 společný v podstatě jen název. Vývojáři se totiž rozhodli zbavit většiny pohybových fíglů, takže například poskakovat po mapě jako rozuzený hopík vám už moc nepomůže. Hra je v důsledku toho celkově o něco pomalejší a odměňuje taktičtější postup. Ale nebojte, některé herní režimy jsou i tak pořádná jatka, kde takticky maximálně demoralizujete nepřátele konstatováním, jak moc důvěrně znáte jejich matky. Módů je tu hromada, a to i včetně navrátivšího se Ground Waru s vozidly tolik připomínajícími staré dobré časy, kdy ještě konkurence věděla, jak udělat fungující střílečku. Jen škoda, že chybí jejich tradiční hardcore verze. Ale tak ono toho zatím chybí víc. Daleko horší ovšem je, že letošní díl má moc technických problémů i na Call of Duty. Lobby se seká, na počítačích hra rovnou bez skrupulí padá, aim assist je tak přehnaný, že i PCčkáři raději vytahují gamepady a občasné respawnování v mířidlech nepřátel taky nepotěší. Návrat Spec Ops kooperativního režimu tak kromě bugů mírně kazí i to, že k dispozici jsou pouze 3 mapy a taky tragická umělá inteligence. Nepřátelé mají tendenci v hloučcích postávat v zapadlých částech mapy nebo se rovnou zasekávat. To by nebyl zas až takový problém, kdybyste je kvůli tomu nemuseli hledat po všech čertech a ztrácet drahocenný čas. Jednou z nejzajímavějších novinek je pak přepracovaný gunsmith systém. Jednotlivá vylepšení a doplňky na zbraně teď získáváte v rámci platform a ne konkrétních kvérů. To znamená, že při přechodu na nový v rámci dané kategorie už tak nebudete muset nahrávat všechno znova. Má to ale i stinnou stránku. Některé naopak získáte pouze u konkrétních zbraní. Nemůžeme se tak rozhodnout, jestli se Activision naučil víc respektovat čas hráčů, nebo jde naopak o promyšlený způsob, jak prodat víc zbraňových tokenů. Iluze si ovšem vážně neděláme. Když všechno zrovna funguje, jak má, je multiplayer Modern Warfare 2 hodně solidní střelnice. Ne tahle. I když možnost otestovat si zbraně předtím, než s nimi vyrazíte do ostré akce, je moc fajn. No a za pár měsíců by dokonce nové kódko mohlo být super způsob, jak zabíjet čas. Zatím za svoje, ne úplně malé peníze, dostanete hodně drahou betu. Pokud tedy neradi děláte pokusné králíky, ještě s tím narukováním chvíli počkejte. Jinak ale bude zase další rok na co střílet. We'll be right back.
Chcete mít vždycky přehled o tom, kdy vysíláme, jaké zrovna máme soutěže, aktuálních novinkách z herního světa, na něco se nás zeptat nebo se jen pořádně zasmát? Začněte odebírat naše kanály na sociálních sítích a nic vám neunikne. Na Instagramu, Facebooku i na YouTube nás najdete pod jménem Replay herní pořad. Uvidíme se tam. Tenhle týden hrajeme o herní židli Matrix Pro, kterou do soutěže věnovala společnost Connected. Nosnost až 120 kg, ergonomické tvarování, dlouhá životnost zajištěná pevným ocelovým rámem, houpací mechanismus a odolný povrch s důrazem na snadnou údržbu. To až si do ní něco nadrobíte. Na tomhle se vám bude trůnit jedna báseň. A jak zní otázka pro tento týden? Kolik Spec Ops map najdete v multiplayeru nového Call of Duty? Pošlete SMS na číslo 906 0613 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že 3. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že žádnou. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý listopad navíc hrajeme osadu příslušenství značky Niceboy. Najdete v ní sluchátka s prostorovým zvukem X500 Shadow, mechanickou herní klávesnici K500X, myš se 7 tlačítky M410 Gravity a k tomu stylovou židli Oryx Throne, aby se vám při hraní pohodlně sedělo. Tomu se říká kompletní servis. Už tu máme zase konec, bohužel. Ale to vůbec nevadí, protože příští týden bude mít NHL 23 a koukneme opět na Resident Evil, kterýmu vůbec prej nerozumím. Takže se mějte krásně. A hrajte s námi. When it click, click, do, try to set the sentence possibly. Run, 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 run.